Tady jsem minule skončil. Pro vás jsou další videa. Dneska si postavíme prona. Pron se dělá tak, že potřebujeme samozřejmě mobilní loděnici. Taky bych si rád už udělal třeba sdílený potápický ten oblek, ale na to potřebujeme něco jako je tadyto. Na co je potřeba benzen a síťovina. Síťovinu tady ještě mám. Dobře, tak síťovina se dělá z dvou chaluch. Ještě benzen bude potřeba. Benzen, což jsou potřeba tři rudý olejci, což ten rudej olej, tady odtud brát asi nebudu, já ho vemu venku, vole, když už tam máme tu skupenou kytku, no tady máme jeden, druhý, třetí, takže uděláme benzen, už máme 1200 energie skoro, to je pěkné, ok, jsem ten blbl, no co je vlastně, silný oblek se vláken poskytuje lepší fyzickou ochranu a zlepšuje přežití v extrémních teplotách. Tak a už budeme mít konečně prona, já se na to prona tak hrozně těším. Tak jdeme tady do větší hloubky, tak tady to vytáhneme, vole. A už máme vlastně i toho Cyclopse, jo? Ale máme tady svůj pron. Kam nejvíc se mě líbí, jak ty robuci to stavějí, ty vole. Tak pojď. O, ježiš, to bylo úžasný, tak uklidíme mobilní loděnici. OK, tak. Snad. Tak a teďka už. Máme tady svýho. Já nevím proč, ale teď mě z ničeho nic napadlo Karel Gott, takže náš pron, na Simota nemáme ani jméno, ale náš tady pron se bude jmenovat, za prvý teda bude Karel Gott, takhle se myslím jmenoval, ne, takhle přesně jakože. Tak a co potřebujeme? Potřebujeme vrtací paži, což je potřeba 4 dia litium, 5 titánia, takže 4 dia. Tady už ty dia půjdou hodně rychle opít. No litium a nějaký ten titánový ingot, takže myslím, že takhle to bylo. Ty pičo, no jasně, já zase mám titán, vole. Takže máme už itemy na to. Takže ještě by se mě teda hodil drapák na laně, na které potřeba litium nemám, titánium mám teda. No, zatím budeme potřeba teda jenom vrtací paži a nějaký moduly základní. Takže budeme potřeba snížení ocelovo plastový ingot, třikrát nikl, ok, nikl nemáme už, no to už. Teďka se ještě podívám k nám do basky, protože vím, že tam byl úložný prostor. A on ten pron má úložný prostor, ale nemá ho zas tak velký. A já on se právě, že s tím úložným prostorem dá zvětšit. Myslím, že tady byl někde ten... Ne, já jsem si to už sem dal. Ano, tady. Tak. Takže už tady máme nové upgradey. 900 metrů to je pěkný. Tohle mě hrozně baví. Co tady to je jenom ten, ne? Bioreaktor, jas. S toho skenem. Oči co, jo dobrý, dostal jsem ty to nešťavina. Fragment bioreaktoru, ok. Jo, tak tady jsme to mohli takhle jenom prolíst pro titan. Se líbí ty ještěrky tady. OK, bereme tady kovový šrot. Tady jdeme dolů. Tady se dobře skenují věci. Cyclopsku, mustko. OK, ale já Cyclops už mám oskenovaný, ale to je jedno. Dáme to taky na to určitě. No to už mám, ale tak pro ten titan to uděláme. Naskenováno pláště, cože, počít co? Teď já mám Cyclops. Co? OK, plášť, dobře, tak budeme tady skenovat plášť teda. Voskeneme plášť, protože to máme jak broken, ale... Hele, tady máme první věc, to je litium, ne? Nebo co to je? To potřebujeme vytěžit, yes, litium, pojď těžit. Tak a vytěžíme to úplně celý. Ale se, tady je ventilace. Proto tady je tolik ryb. Protože to vcucuje, ne, vole. No. Plášť máme? Nebo ne? Jo, takže plášť mám skenovat, okej. Okay.
To je možná, že já jsem minulý díl, nebo kdy jsem minulý díl, kdy jsem to skenoval. Tak já jsem to skennul, hnedka potom uložil a pak jsem vypl hru. Pak jsem jí ono to možná je jako, ono to možná bude teď jenom broken. Ok, měď si beru, jsem od baráku kilometr, no tak to bychom mohli jít zpátky. Tak tady to si těžíme okamžitě, měděnou rudu, jo, to se nám bude hodit rozhodně, to naprosto potřebuju, to se nám bude hodit, jo, tohle je věc, kterou zrovna chci, jo, tohle je věc, kterou opravdu chci, ty vole. Nikl nemáme. Modul snížení spotřeby. Počítačový čip a polyaniline bude. Tady tu výzkumnou místnost, kterou jsem doteď nevyužil, takže hači, počítačový čip. Tak teďka musíme volat, ježišmarja, tady vidíte to, kolik toho tady je. Ty vole, tady toho je víc než dost. Víte, jich bude takhle 9 kousků máme. To se mi líbí. To se mi líbí. Můžeme rovnou udělat měděný drát. Počítačový čip. Jo, to je ten hard chip. Já nevím proč, já to dělám reálně jenom kvůli tomu, prostě abych měl všechno v téhle hře, jo. Ale reálně jako já třeba tady to vůbec nepoužívám, ani to vůbec zbytečný mi přijde. Tak tady potřebuji dosah, ten s magnetitem. Hodit, jestli tam najdeme velký ten, tak to prostě rovnou vytěžíme, takže... Ty vole, máme to ještě 400 metrů. Tady to je dobrý, že když takhle vyskočíte, tak potom takhle, když máte ještě energie, tak můžete si jakoby plout pod vodou. Snad z ní se dostaneme, já mám pocit, že se tady z ní nedostaneme, no ale... Když tak to prostě, když tak vypnu tuhle hru, no. Tak, tady jdem. Tak. Ok, ježišmarja, lithium, fuj. To už mám dost, ale. Ježiš, těžit magnety, už se mi to tady nabídlo krásně takhle rychle. Paráda, já se k tomu tady, já podržím tlačítko a u toho se tady napiju. Už mám magnety tu tak jako akorát na to, abych šel do p***e. Takže jdeme do správná volba. Ah, akorát, dobrý. A dáme magnetity sem. No tady to, prej ta palivová tyč jedna vydrží tak 20 000 energie. Takže ona ještě vydrží hodně dlouho. Ale to jsem jenom slyšel od jednoho youtubera, takže nevím úplně. Měděná ruda, okej. Měděná ruda, jo. Tu mám, to je skvělá věc, že ji mám. Že si tady to vycraftíme. A ukončím pomalu tohle video, takže jo. Pokud se vám tady to video líbilo, jestli jo, zanechte like, zanechte odběr. Pokud se vám tady to video líbilo, tak... Rozhodně zanechte like, zanechte odběr, nějak mě prostě podpořte, jo, určitě si to tato série ze Subnautiky zaslouží. A jo, já se s váma budu loučit, takže se mějte a zatím čau.